Tak, budeme se věnovat další posádce, je to posádka číslo 82. Odjíždí právě teď na trať 28. Historik Votavany. Samozřejmě, pánové, pojďte na rampu.
pánové Kolářové, moc gratulujeme, že jste to letos tak zvládli. Já se možná zeptám pana řidiče na to auto. Sloužilo, dobrý den. Sloužilo pár malej krizovek, ale měl jsem to poprvně jako důchodce a pak jsem si to užil. Krásný, krásná Šumava, trať je nádhera. Já vím, že já už jsem se na to jednou ptal, ale diváci to neslyšeli, tohle auto je původní nebo je nějak nový? Je originál, repasovaný, 5 let jsem to dával dohromady, je to potom dobrý muzikantovi, který kdysi jezdil mistrovství republiky. A jezdil podobně rychle jako vy, takže výborně. Já jsem moc rychle nejel, on byl rychlejší. Tak ještě na sobě pracujte a pak ho doženete. Ještě budu pracovat. Takže příští rok zase znova s tímhle autem, tady u nás v Klatovech. Určitě, určitě. My se na vás budeme moc těšit, protože tyhle krásné Škodovky 130 RS, to byla vždycky ozdoba startovního pole.